Dobrý den, vítám vás u magazínu, který vám přináší souhrn zpráv ze Slovácka. Základní škola v Uherském Ostrohu se dočkala nové kuchyně s jídelnou. Zrekonstruované prostory byly představeny veřejnosti. Město nejdříve zvažovalo, zda školní kuchyň zrekonstruovat jen částečně. Nakonec se rozhodlo pro radikální krok. Proměnou prošla navíc i jídelna. Změnu tak uvítali nejen žáci, ale především kuchařky. Tak ať se nám tu dobře jí. Dřív kuchařky vařily v hrncích, dnes vaří na moderním technologickém zařízení, multifunkčních pánvích, konvektomatech. V podstatě se hrnce nepoužívají, používají se jenom gastronádoby, takže je to pro ně úplně něco jiného. Kuchyň neodpovídala současným požadavkům. Zapotřebí proto bylo vyměnit veškeré technologické vybavení. Město do rekonstrukce investovalo více než 8 milionů korun. Měli jsme časté výtky od hygieny, zařízení bylo úplně o něčem jiném z hlediska zdravého stravování. Je tohle posun úplně někam jinam. Kuchařky denně uvaří až 300 obědů. Mezi nejoblíbenější jídlo žáků patří například svíčková na smetaně nebo Honzovy buchty. Hračovice oslavili sté výročí založení Československa odhalením pamětního kamene. Při této příležitosti do obce zavítali zástupci slovenských Kátlovic, aby společně stvrdili dlouholetou spolupráci a přátelství. 28. září se v Hračovicích neslo ve slavnostním duchu. Při této příležitosti si obec připomněla sté výročí založení Československa. Významný den oslavila dopoledním programem, který začal mší svatou a pokračoval u obecního úřadu, kde byl odhalen pamětní kámen. Právě tento pamětní kámen generace dalším odkáže to, čím vlastně dneska my to sté výročí slavíme. Takže já věřím, že i pro další generace to bude odkaz z hlediska spolupráce a přátelství obou obcí, tedy jak naší, tak slovenské. V rámci oslav zavítali do Hračovic zástupci slovenské obce Kátlovce. Obě pojí dlouholetá spolupráce. V podstatě jsme zpracovali společný projekt cezhraniční spolupráce História moderna, ktorý obohatil teda naše priateľstvo a dá sa povedať, že sa stretáme každoročne, nie jedenkrát, ale veľakrát počas roka ako obce, tak školy, tak dobrovoľné organizácie v obci. Spolupráce mezi obcemi bude pokračovať i v příštích letech. Dnes se totiž potkávají už jako přátelé. Atmosféru slavnostního aktu, jehož součástí bylo i udělení medailí, umocnila česká a slovenská státní hymna. Země Česká, domov nad Tatrou sa blízká Romy divobíjú. Ta hranice vlastně dneska neexistuje. Je to pouze pomyslná hranice a já věřím, že tak to bude i pro budoucnost. Vztah obou národů byl znázorněn také v pamětním kamenu, který je ve tvaru československé vlajky. Na zpracování se podílel sochař Tomáš Kopčil. Lužice u Hodonína vydali knihy o mužích z této obce, kteří bojovali a zahynuli v první světové válce nebo v legiích. Podobné tematice se věnuje i výstava ve starém kvartíru. Osudům 53 lužických mužů, kteří zemřeli v první světové válce, je věnována nejnovější výstava ve starém kvartíru v Lužicích. Jedná se o pokračování podobné výstavy, která se v minulosti věnovala legionářům. Lidé zde mohou tentokrát vidět množství dokumentů, korespondence, fotografií z fronty i rodinných momentek. V první části jsme mohli vidět legionáře většinou, celou tu jejich anabázi sibiřskou, vlastně z toho Vladivostoku až do Vlasti. A teď v této části zase se můžeme seznámit jednak se slováckou brigádou, o které je toho taky celkem málo známo. A hlavně teda jsem chtěla nějak tak přiblížit ty, kteří zemřeli v první světové válce. Součástí výstavy Lužičtí muži ve velké válce bylo také představení stejnojmenné knihy. Věra Kotásková na ní pracovala přibližně rok a zhánění informací nebylo vůbec jednoduché. Prvotním motivem byl přitom pomník padlých první a druhé světové válce, kde jsou sice uvedena jména hrdinů, jejich tváře však už byly dávno zapomenuty. Bylo to těžké, no tak. Zaprvé jsem zpovídala lužické pamětníky, nebo spíše pamětnice, a chodila jsem po hřbitově, v Hodoníně v archivu, na obecním úřadě, matrikářka mě teda umožnila podívat se do těch matrik zemřelých,
No a jako vojenský archiv Praha. Příběhy, které přitom vyslechla, jsou mnohdy velmi smutné. Mobilizace se totiž týkala všech bez ohledu na věk, takže na frontu museli jak velmi mladí, sotva 18-letí chlapci, tak i otcové rodin. Právě, že to mě tak nějak zaujalo, že nebyli slaveni jako hrdinové, protože bojovali za Rakousko-Uhersko, ale prostě byli to naši občané, zemřeli tam a byli to prostě lidé tak, jak my. Výstava ve Starém kvartýru bude k vidění až do konce října. Kniha pak bude k sehnání na obecním úřadě v Lužicích. Město Napajedla patřilo o víkendu svatováclavským slavnostem, na které zavítal i sám kníže Václav. Sváteční program začal už v sobotu dopoledne. Nejen Napajedlané si o víkendu nenechali ujít největší událost roku, kterou jsou svatováclavské slavnosti. I letos sobotní program zahájil proslovem kníže Václav, který do města zavítal společně se svou družinou. Jsem rád, že opět po roce mohu zde být s vámi a prožívat společné setkání desítek či stovek lidí. Od těch, co teprve objevují svět, až po ty, kteří pod vrázkami skrývají životní moudrost. Letošní 19. ročník svatováclavských slavností nesl podtitul Páni a podaní. Téma vypovídalo o práci a službě pro pány a ochraně, dobrotě a štědrosti pána ke vztahu k podaným. To se promítlo také v celodenním programu, který už od rána provázela příjemná atmosféra. Jsou to vlastně od začátku, od rána, hlavně trhy, kdy lidé se tady v klidu projdou, dají si něco dobrého, nakoupí si něco pěkného a potom tak příjemně pokračují celý den. Centrum města zaplnilo až 70 stánků. Farmářské trhy nabídly gastronomické pochutiny a tradiční výrobky. Mezi vystavovateli nechyběli včelaři nebo vinaři. Novinkou letošního roku byl také středověký jarmark, který přilákal zástupy lidí. Na návštěvnosti se navíc podepsalo i počasí. Protože nám opět neprší, jsme rádi, že nám to pokaždé takto krásně vyjde. Je sice trošku větrno, trošku větší zima, ale na to už jsou lidé připravení, protože na konci září už nemůžeme nic moc čekat do toho počasí. Počasí letos neodradilo ani vystupující. Pod kostelem svatého Bartoloměje se představily břišní tanečnice, mažoretky a součástí dopoledního programu byla také dobová módní přehlídka. Víkend na Slovácku patřil tradičním hodům, které se konaly rovnou v několika městech a obcích. Například také v Kunovicích, kde letos nebyla o stárky nouze. Svatováclavské hody s právem zahájila v Kunovicích mše svatá. Několik desítek krojovaných zavítalo do kostela svatého Petra a Pavla. V čele hodové chasy stáli mladší a starší stárci, kteří se na významný den připravovali už od brzkých ranních hodin. Je to super úplně, je to parádní, jako je to teprve začátek, ale já věřím, že už to bude lepší a lepší, počasí přeje, naštěstí neprší a dobré, aspoň nám není horko v tom kroji, když tak fouká. Pro Adama to byl jeden z nejnáročnějších víkendů, i když jednou už neméně významnou událost prožil. V roce 2010 královal tradiční jízdě králů. Vztah k folkloru tak má od dětství, stejně jako starší stárka Kateřina Poláchová, která se role zhostila s radostí. Doufám, že si to užijeme společně a je to něco jiného, než být jako členem klasické chasy a jít v tom čele. Je to určitě radost. Kateřina je členkou chasy už 5. rokem. Letos však došlo na omlazení členů. Už teď jsou ale dobrá párta. Více než 20 párů spolu rádo tráví čas, což se pozitivně odrazilo i na průběhu celých hodů. Atmosféra je určitě srovnatelná s předcházejícími ročníky hodů. Letošní hody jsou bohaté, co se týká krojovaných. Máme 27 párů, tudíž průvod bude velice pestrý, myslím si, že počasí nám přeje, takže doufám, že to užijeme všechno v naprosté pohodě. Svatováclavské hody nabídly i letos bohatý program. Město Kunovice se totiž snaží o zachování tradic, které ke Slovácku neodmyslitelně patří. V průběhu hlavního sobotního dění představil svůj i mužský sbor nebo cymbálová muzika Litera. Vydařené počasí letos přálo také michalským hodům ve Starém městě, kterých se letos zúčastnilo téměř 300 krojovaných. Podívaná to byla i pro návštěvníky ze širokého okolí.
Téměř 300 krojovaných v čele se stárky se sešlo v sobotu odpoledne před městským úřadem. Čekala je totiž jedna z nejdůležitějších úloh – získat hodové právo od starosty Josefa Bazaly. Doufám, že tradici zachováte, právo uhlédáte a o své galánky se dobře postaráte. Hody jsou ve Starém městě jednou z nejvýznamnějších událostí celého roku. Občané mají totiž k lidovým tradicím blízko, stejně jako starosta Josef Bazala, pro kterého jsou srdcovou záležitostí. Z okolností tento stárek chlapec, který je Honza Trubačík, tak jeho tatínek byl v roce 1982 stárkem a já jsem udělal podstárka, takže jsme se na to zazpomínali. A vůbec člověk má k lidové tradici a k lidové muzice a veškerým těm záležitostem kladný vztah. Vztah k lidovým tradicím má i stárek Jan Trubačík, který je součástí hodové chasy dlouhá léta. Folkloru byl vedený už od dětství, být stárkem byla pro něj čest. Tím, že teďka už stárek byl, takže v rodině máme takovou jako, no, je to u nás normální, že se prostě na hody chodí a pokud jsem dostal příležitost být stárkem, tak jsem ji přijal. Jan Trubačík neváhal a s nabídkou stát se stárkou oslovil svou partnerku Adélu Papajovou, která sice chvíli váhala, ale nakonec se významné role zhostila. Největší obavy měla z organizace a počasí. Báli jsme se, že bude déšť, protože kdyby pršelo, tak by to asi bylo takové smutné. Počasí docela vyšlo, až trošku jako nám fouká, ale myslím, že jinak krásné. Michalské hody se chase vydařily. Vypovídající jsou také zástupy lidí, které si významnou událost nenechali ujít. Při této příležitosti zavítají do Starého města návštěvníci ze širokého okolí. Pestrost krojů je lákadlem i pro zahraniční turisty. Ze Slovácka to byla už poslední zpráva. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.